Co jste vymysleli? Vypadáte dost bezradně. My to jenom hrajeme na soupeře. Já jim to jdu vyřídit, abych je demoralizoval. Neříkejte, jo, špech. Můžu vás potěšit. Jiné týmy vypadají stejně bezradně, jako vypadáte vy. Takže je jasný, že tohle to už tam prostě pak není, protože teď řešíme tohle. Protože tohle fakt slouží. Tohle to sloužilo jenom k sezření těch obrázků. Jo. Kdy to mi nám vlastně už nějak nepomůžou. Takže kde jste ho vzali? No to je tady. Vy tady točíme se sezření, jako čer. Co to zkusím hopnout? Můžeme ho zkusit obejít. Co bude... A kam čum já nahoru? Proč čum nahoru? No, protože nám to chce nechat lézt jednoduše. Protože nám to chce napovědět, že si máme hledat na ty domy. Máme koukat. No, dobrý, tak můžeme jít. Už by si jít stoupnul tam, kde stojí vám. Já jsem to i zkoušel, že tohle je těch uprostřední dál. Jasně, ale ne, si... nerozdělovat to, ale vůbec začít počítat a tak, že by to bylo C a by bylo složený z prvních pár. Má je počítat zprava a zleva. Z, Y, X, V. No jo, ale to máš málo. Mám, ne, mám hodně pravých, mám hodně levých. Když to nevyřešíme, tak se vlastně nesmíme cíl a nemůžeme pokračovat tý soutěži, takže může dát tý věkaj. A jdem domů, jdem na pivo. A půjdeme. Nevím, no, je to divný, jo. No, teoreticky bychom se klidně i teď mohli někam sednout, protože a přemýšlet na nikde. Si vám to pomůže? Ostatní týmy vypadají stejně bezradně. No, tady je nějaký zásek na tom náměstí, totální, ale. Protože ta nápověda je jako na nic. To je strašně lehká, to jsme měli pomenout. To věděli všichni.